Čaute lidi, jak se máte? Dneska budeme otevřít dron. A nevím, to udělám takový zvuky, ale dneska budeme otevřít ten dron. A mám nůžky, jo? Ale jdu otevřít. A dejte like, když je to krásný dron, ale bude krásný dron. Tak jo. Aha. Dám nůžky. Ja. Wow. Já vám ukážu, já vezmu ten kameru. OK. A já vám to ukážu. Tady je ten dron. A já vám ukážu všechno, co je tu. A to vidíte. Ale já vám ukážu ten ovladač. To je ještě skoro minuta. What the? Už je to minuta. Tady máme ovladač. Vidíte? Jo. Jo. A to je krásný. Jo. A. Oh. What the f... Ale bude konec. Hezký dron. Když to je krásný černý dron, tak dejte like. Čau.